Korn, odběra, like. Zítra bych tam mohl mít ten vada a je to banger. To jste neviděli. To se si úplně vymažte z mozku. Hele, jaký by trade? Nesype se to? Není to hnusný? No tak to už se dneska nezahrám, Bonnie. Jak to, co je? Tady je tvorba postavy. Ale není to tak... No fakt, že tam bude tatko Average Gang. Teda, jo. Tebe! Oh, okej, okay, ne, ale jak, ne, on se, on není šance, že se dostane z bronzu. Není prance. Hej, tati, oni nás počujou. Počkej, co? Hej, tati, oni nás počujou. Jaj, tepa. Komu, proč to zní jako úplně tohle, nevím, to teďka najdu. Počkej. Víte co, ale nevím, jestli najdu ten přesnej. Počkej. Je to tenhle? Ne, to není on. Počkej, já musím najít. Kde je, já ho nenajdu. Žiži, já ho nenajdu. Mama. Jej, oni nás počujou. Jaj, prepač. Já co dabu dám? Myško dělal stream, že nevypnul stream, dokud nedám bronz 3 z bronz 4. Ne, on byl Iron. On byl Iron na začátku. On byl Iron, ale nevím kolik. Kurva. Taky dostává plus 10 za výhru, kurva. Tak kurva, přestaň zabudat, však 4 dny streamujem. Na to tam víc, senior, jenom nám dejte čas. Už to byl Iron 4. Tak jo, jsem govnil, pokyn. Co? Klas biapi, pade. Ale pojď, hele, já ti ukážu takovou online taktiku, jo, hele. Já tě mám manu, máš. Koukej, jo, takhle nabejtíš na tebe a každej sám za sebe, jo. Tak to už byl mega ale prastarej. Fucking posílí je. Ty jsi literally pražena. Pražena? Mhm. Cože? S krátkým A, pro boha. Počkej si na to. Co to je? Alkoholy svině. O je. Nejhorší na tom je to, že já nejsem bohužel ještě jako asi ani zdravý, což asi slyšíte, že jo? True. A nejhorší na tom je to, že já asi zdravý nebudu asi jako nikdy, jo? A já jsem ve strašný zkratce prostě ležel, nebyl jsem schopný fungovat, nějaký marodění a byl jsem u doktorky a zjistil jsem, že mám pravděpodobně něco s plícema a budu muset jako krotit mluvení, což samozřejmě jakoby mě zabije. Že? Post-covid. Já si upřímně myslím, že to nebude nic vážného a upřímně si i myslím, že to pravděpodobně nebude těma plícema. Jo, ale prostě nějakým způsobem musím jako zjistit, co se bude dít. A pravděpodobně do té doby, než to zjistím, tak budou asi streamy trochu jako kratší, protože prostě to jako neudejchám.
Proč jsi nezobral Grindera do Entropic týmu? Kýho Grindera? Co je Grinder? To je slovenský streamer. Aha, nevím, protože ho neznám a protože jsme se... To je troll otázka. Aha, jo, jo. Troll otázka. Jo, a je to jako někdo reálný, jo? Jasné, jasnečka, zkusím ti ho přirovnat k někomu v Čechách. No. Kdo? Noby. A já neznám. Nepoznáš ani Nobyho, on je tež jíral o streamu. Ne. Tak potom nic. Já mám naštěstí hezký život, že to nevím. Máte nějaké... Tak to vůbec nejsou podobní jebeti. Oh shit! Oh. Pičo! On mi vyžral ace! On mi vyžral ace! You fucking noob! You steal my ace! Tak dnu měl třeba Karel Gott a oni žrali, ty králové žrali jenom ulovený maso, že jo? Oni, jejich jídelníček se stával jenom z masa. Karel čtvrtý, ty vole. Nejtrmenci.cz píše, to máš tak malý penis, že když ho dáš do holky, tak si tělo myslí, že to je virus, tak se spustí autoimunitní systém, protože je tak malý. Jo, v tom případě můj penis se jmenuje koronavir, protože zabil tvoji babičku. Ty vole, to je horší, když to řeknu nahlas, než ty vole, když jsi si to četl jenom. Ne, je to dobrý. NE! Kam zmizovat konička na víno? Počkej. Hej, bojíš se, já jsem zražil sviničku, jo hovno, jo dobrý, už jí mám, ty pičo, já jsem na ní měl položený telefon. Pičurá, to jsem vytle mě jivala. Proč tady máš prolink na Kaufland Omega Lul? Modí vy dementi, co jste zase udělali? Který píčus přidal tu vykřičník Kaufland a teď ty plebové si myslí, že to je reálný? Který píčus to zas udělal? Já když hraju metro a lidi tady doslova píčou M-bomby, jak by vyhladili prostě Ukrajince. Modi. Dneska si schrupnu, Vojto, skvělý gameplay, ale já mám zítra didakťák. Modi, když je doslova odpoledne a broupou prostě škrábou se na prdeli a přemýšlí, jakou sračku vymyslej. Dáme vykřičník Kaufland, support creator code a gradus, to bude hilarious, to bude nejvíc funny. A pak Boris prostě přijde a hele, dneska jsem byl na pokladně v Kaufu a nedali mi žádný body, ani nálepku Agr E za to, že jsem zahlásil ten support creator, tý borce na pokladně! Kdyby si mohl... Pro tebe je sex za odměnu, ale pro mě za trest. Če, netrapošte se v těch donech, netrapošte se, okej? Okay? Dobrý mi kohodí skurvený! Přijde vám snad vtipný, ty vole, tady používám jméno mojí přítelkyně do donatů. Která svině z vás, přísám Bohu, že až zjistím ten váš nick, tak dostanete ban na 3 sekundy. Dobrý den, pane Maxíku. Kamo! Já to rozmlátím, mějte tady vyjebaný hlavy, ty kokot! Spíšou, vole! Má to celou sejvou. Kam to sílí, vole! Vše vyjebané, flašku skurvené, pičo! Petláhne vyjebané! Kam mi to přijde? Kamo v klidu! Jebko skurvená! Ty vole, Fox se tady neudrží ani na nohou. Borci, co se stalo, viděli jste to. On mi polil notebook, ty vole, ten kokot. On mi polil notebook pivem, ty vole. Kamo, já na mě přijde strašně divný, jak máš vždycky někdo tam ten mic speciální a vždycky když řvou, tak buď se k němu úplně takhle naklání, anebo se ho si takhle úplně přitahují, drž se kamo a řvou takhle do něj prostě, mě to strašně sralo. Já mám to kardio, tak mi to říkala právě. A kardio co, dobrý kardio? Jo. Takže dobrý jo, tak můžeš běhat. Teda, ježiš, prom, je to... Cože? Nedošlo. Tak můžeš to? Nějaký sporty dělat? Čete, já jsem pičus, babička nemá, no mi to došlo. A dělej se. Kamo, nechci vidět, kamo... To je podle mě fucking witch, kamo, po tím make-upem upřímně.